teplo, čau. Ale to už není teplo, to je hit, jak se vidí. Na? Je, ahoj, jestli jsi to zala. Ahoj. Jsme na tebe volali, je mamka? To nevím, kde máš babičku. Chceš líznout? No, tak pojď sem, pojď zase uperou koní. Počkej, babička ti přinese, Kaj. Babička už jde. Jsme vám ji trošku ulízali, jo? Dělám tam na dveru, jo? Tam byl tam na dveru, tam byl Petr. Nevidí, já jsem ulízovala zmrzlinu. Takový pomrtvý,
pozitivního. Svítil svůj, jsou zbytné v slavně.